Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskatyam Om Shivana Uttanam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jamudi Ayat Nastveja Bhadresu Nityam Bhagavata Sivya Bhagavati Tamaslake Bhakti Bhakti Naistiki. We are reading from Srimad Bhagavatam, 10th canto, chapter 64, The Deliverance of King Nrika, text 29. Srimad Bhagavatam v 10. kapitole 64 vyprovozní právě cukr 29. Namaste Sarvabhavaya Namaste Sarvabhavaya. Brahmane Anta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha Namaste Sarvabhavaya Brahmane Anta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha Namaste Sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoginam Pataye Namaha Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha Namaste Sarvabhavaya. Namaste Sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya. Krishnaya Vasudevaya Pataye Namaha. Pataye Namaha Sarvabhavaya Namaste Sarvabhavaya. Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha. Mataji, please. Namaste Sarvabhavaya. Namaste Sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha. Namaste Sarvabhavaya. Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha. Thank you. What word? Namaha Namaha. Pokoj Tobě Sarvabhavaya Stroji všech bytostí Brahmane nejvyšší absolutní pravda Ananta neomezený Šaktaje vlastníku energii Krishnaya
Krishnovi, Krishnovi, Vásudevaya, Vasudevaya, Synovi Vasudevi, Synovi Vasudevi, Yoganam, Yoganam, všech cest yogi, všech cest yogi, Pataye, Pataye, Páni, Páni, Namaha, Namaha, Poklony. Poklony. I offer my repeated obeisances unto you, Krishna, the son of Vasudeva. You are the source of all beings, the supreme absolute truth, the possessor of unlimited potencies, the master of all spiritual disciplines. Klaním se ti, Krišno, synu Vasudevi, znovu a znovu. Ty jsi zdroj všech bytostí, nejvyšší absolutní pravda, vlastník neomezených energií a pán všech duchovních disciplín. Purport by the disciples of Abhay Charnavinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Srila Siddhar Swami comments that King Riga here offers obeisances to Brahman, that is the absolute truth, who is unchanged in spite of performing activities. Since ancient times, Western philosophers have puzzled over the question of how God can be unchanged and yet perform activities. Siddhar Swami states that this doubt is answered here by the term Ananta Saktaye, which describes the Lord as the possessor of unlimited potency. Thus, through the Lord's infinite potencies, he can perform innumerable activities without changing his essential nature. The king further offers his obeisance to Sri Krishna, the possessor of the form of eternal bliss and the supreme goal of life. The holy name of Krishna is analyzed in a verse from the Mahabharata, Udyoga Parva 71:4, which Srila Prabhupada quotes in his Chaitanya Charitamrita, Madhya 930, purport. Kashirbo Vaksaka Sabdo Nasnoni Friti Vatshakava Vatshaka Dayo Aikyam Param Brahma Krishna It Abhidiyate. The word Krishna is the attractive feature of the Lord's existence, and Na means spiritual pleasure. When the verb Krish is added to Na, it becomes Krishna, which indicates the absolute truth. King Riga offers the above prayers as he is about to leave the personal association of the Supreme Lord. Význam o žáku Šrila Prabhupády. Šridhara s vámi komentuje, že se tu král Riga klaní Brahmanu, neboli absolutní pravdě, která se nemění, navzdory tomu, že jedná. Od pradávna si západní filozofové lámou hlavu nad otázkou, jak může být Bůh neměnný a přesto jednat. Šridhara s vámi uvádí, že tuto pochybu tady řeší výraz Ananta Shaktaye, který popisuje pána jako majitele neomezených energií. Tak může pán prostřednictvím svých nekonečných energií konat nesčetné činnosti, aniž by se tím měnila jeho podstata. Král se dále klaní Šri Krišnovi, svrchovanému cíli života, s věčně blaženou podobou. Toto jméno Krišny rozebírá verš z Mahabharaty, Udyoga Parva, 71 citovaný v Chaitanya Charitamrita Madhya 9:30. Krishir Bhur Vážka Shabdo Nash Cha Nirviti Vážka Tayor Aikyam Param Brahma Krishna Iti Abhidyate. Slovo Kriš je rysem přitažlivosti pánovy existence. A na znamená duchovní blaženost. Spojením slovního kořene Kriš s příponou na vznikne slovo Krishna,
označující absolutní pravdu. Král Neriga pronáší tyto modlitby k nejvyššímu pánu, protože se ho chystá opustit. Om Mariana Timanasya Jananjala Shamakya Chakshurmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Tichetayamanobhistam Staptam Yena Bhutale Shvamrapradamyam Dadanti Svavadantikam Vandeham Shiv Shiyuda Padakamanam Srigum Vaishnavam Sam Yerupam Jagajatam Saganaragnatam Vitam Tam Sajivam Satvaitam Sadutam Parjana Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Saganalita Shivshakam Vitam He Krishna Gauna Sindhu Dina Banu Chatpate Gopesha Gopakantara Taptakam Snagaura Devindanshvi Vishavanasadevi Kanumama Haripriye Vanka Kalprabhasha Kepasin Vevisha Padanavyo Vaishyamyo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasati Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama Namo Vishnu Padaya Svastai Bhutale Shimate Bhakti Vedanta Swami Namaste Saraswati Devi Gaurani Pachavini Vishesha Vali Bhaskatya Ila Prabhupada Ki So it seems King Viham is standing before Lord Krishna. Is going to leave. Any of his last prayers? Král Neriga stojí před pánem Krišnou, chystá se odejít a nabízí mu své poslední modlitby. So like when we come to this movement, we realize, oh, I'm not the center of the universe. Když my přijdeme do tohoto hnutí, tak si uvědomíme, že aha, já nejsem centrem vesmíru. I'm a servant of Krishna. Já jsem služebník Krišny. But he also realizes, Vishwanath Chakravarti Thakur said that I have a relationship with you as a servant. Když ty říkáš, si uvědomil, že já mám vztah s tebou jako služebník. So that is his realization. Jeho realizace. But in these verses, it seems that King Nriga had a lot of philosophical insight. Z těchto veršů se zdá, že král Nriga měl hodně velký filozofický náhled. That word is used in the Sanskrit Ananta Saktaye. Tady je to sanskritské slovo Ananta Shaktaye. You possess unlimited potencies. Ty vlastníš neomezeně energii. So you yourself remain unchanged, but you do everything to your potencies. Takže ty sám zůstáváš neměnný, ale všechno vykonáváš skrze své energie. So some philosophers, they think God does not exist anymore because he has transformed himself in the creation. It's spread out in the creation, it's gone. Někteří filozofové si myslí, že Bůh už neexistuje, protože on se vlastně rozšířil sám sebe v podobě celého stvoření, vlastně celým stvořením. That's a materialistic calculation. Tak to je materialistický pohled. But with our brains, we can only think in terms of material law. S našimi mozky můžeme pouze přemýšlet v pojmech hmotných zákonů. And we think everything but does not fall into my thinking frame. That's illogical. A myslíme si, že něco, co nezapadá do mého
mých možností myšlení, tak je nelogické. But Krishna is not illogical. Ale Krišna není nelogický. Krishna is translogical. Krišna je translogický. And we see that factually King Riha has a lot of Upanishadic knowledge. Vidíme, že král Liga má hodně poznání Upanishad. Yeah, there are three kinds of Vedic knowledge Jsou 3 druhy védského poznání. that there's the Shruti, Je šruty, and that what the Shruti is that what was directly spoken by the Supreme Personality of God. šruty je to, co bylo přímo vyřčeno nejvyšší osobností He božství. spoke the 4 Vedas. To jsou 4 védy. And the Smriti are the commentaries of the sages Potom jsou smrti a to jsou komentáře svědců. based on that knowledge of the Shruti. They wrote a lot of commentaries Oni napsali hodně komentářů založených na šruty. and different books to give us an understanding of what the Shruti says. Napsali hodně knih různých, abychom pochopili, co vlastně ty šruty říkají. An example of the Smriti is the Mahabharata. Příkladem šruty smrti je Mahabharata. Yeah, but although the Mahabharata is Smriti, there is also Shruti in the Mahabharata. Ačkoliv Mahabharata je smrti, obsahuje v sobě zároveň i šruty. In the Bhishma Parva, V Bhishma Parvě. there you have a section called Bhagavad Gita, Tam je sekce známá jako Bhagavad Gita. and there Krishna speaks as Shruti. A tam Krishna říká se šruty. So, and then you have Nyaya, logic, A potom máme nyáju, logiku. logic. That this is that is the Vedic Pashtan, the three divisions of Vedic knowledge. Tak toto je védská prasthana, nebo 3 oddíly védského poznání. But to understand, because the Upanishads, they use also Nyaya, logic. Upanishady taky používají logiku, nyáju. They apply transcendental logic. Aplikují transcendentální logiku. We know from the Upanishads, Shri is Upanishad, the invocation. Známe to vzývání ze Shri Ishapanishady. Om Purnam Mada Purnam Midam Purnam Udachyate Purnasya Purnam Adaya Purnam Eva Vashishyate. The personality of God that is perfect and complete. Osobnost božství je dokonalá a úplná. And because he is completely perfect, Protože je úplně dokonalý. everything that emanates from him, Všechno, co z něho vychází, such as this phenomenal world, například tento hmotný svět, are completely equipped je úplně vybaveno as complete wholes. jako úplné celky. Whatever is produced of the complete whole Cokoliv je vytvořeno z úplného celku, is also complete in itself, je taky samo o sobě úplné. because he's the complete whole. Protože on je úplným celkem. Even though so many complete units come from him, I když tolik úplných celků z něho vychází, he remains the complete balance. tak on zůstává úplným celkem. So in that evocation, the word Purnam is mentioned many times. Takže v tomto vzývání je slovo Purnam několikrát. What is that Purna?
things. Co znamená purna? These are the Upanishads. It's enigmatic, puzzling, difficult to understand. Upanishady jsou záhadné a těžko pochopitelné. Very mysterious. Velice mystické. Intellectual speculators, they love it. A intelektuální spekulanti to milují. But let's look at it from the viewpoint of mathematics. Podívejme se na to z pohledu matematiky. That, like, do we have something which remains always infinite, unlimited in mathematics? Máme něco v matematice, co zůstává pořád neomezené, nekonečné. Like when you have all odd numbers, Když máme ty lichá čísla, 1, 3, 5, 7, and it continues like that. 1, 3, 5, 7 a tak dále, It's without end, infinite. tak je to nekonečné, je to do nekonečné. You can do the same thing with the even numbers, To stejně můžete dělat se studiemi čísly, also with the prime numbers. 1, 2, 3, 4, it never ends if you continue. obyčejnými čísly 1, 2, 3, to můžete taky dělat do nekonečna. That. But then there are the mathematics. Tak potom existuje matematika. What does this verse say? To říká tenhle verš. 1 plus 1 is 1. 1 plus 1 rovná se 1. 1 minus 1 is 1. A 1 minus 1 rovná se 1. Although so many things come from Krishna, Krishna remains unchanged, remains everything. Tolik věcí vychází z Krishna zůstává neměnný a zůstává vším. So Krishna remains unchanged. Krishna zůstává neměnný. That in the material sense, you get something and you give it away, you get rid of it. V tom světě, když něco máte, někomu to darujete, tak už nemáte. But Krishna consciousness is different. Ale vědomí Krishna je jiné. If you try to give Krishna consciousness to others, Když dáváte vědomí Krishna jiným, druhým, you get it. tak ho dostanete. That's the secret. To je to tajemství. Yes, this is Ananta Saktaye. Let's look further at the commentaries of our acharyas. Když se podíváme na komentáře Acharya, This is Vishwanath Chakravarti Thakur. Šana Čakravarti taky říká, So, I have a relation as a servant to you. já mám k tobě vztah služebníka. So, that is also new for King Riha. To je něco nového pro krále Nigu. He had a long time to think about it in the body of a lizard. Měl dlouhou dobu, kdy o tom mohl přemýšlet v těle ještěrky. Because Krishna gave him the remembrance of his previous life. Protože Krishna mu umožnil, že si pamatoval svůj život. That so he thought what went wrong. Tak přemýšlel celou dobu, co se stalo špatně. Tough times are many times so inner reflection. Sorry? Tough times are mostly times for good for inner reflection. Když máme nějaký obtížný období, tak to je dobré období pro vnitřní rozjímání. So his first realization is Manmana Bhava Mad Bhakto. Yes, now I've been thinking of you and I become your devotee, your servant. Že jeho první myšlenka je Manmanabha Madbhakto, no já jsem
přemýšlel a teď jsem se stal tím učitelem. And now he offers respect to Krishna. Teď vzdává Krišnovi úctu. Mam namasko. Mám na vás All the activities of a devotee, he becomes a devotee. jsou činnosti udané. I offer respect to you within whom exist all bhavas or loving relationships. Dávám úctu tobě, v kom existují všechny bhávy nebo vztahy. He first mentioned the Lord as the object of Santabhav, the form of Brahman, Brahmane. Nejdřív zmiňuje pána jako objekt Shanta Bhav, Brahmane. So he says, Namaste, he offers respect Jak říká namaste za vám. to Sarva Bhavaya, you are the source of all living entities. Namaste Sarva Bhavaya, ty jsi zdrojem všech živých bytostí, You are the source of all relationships. ty jsi zdroj všech vztahů. According to Srila Vishwanath Chakrabarti Thakur, that King Riha realizes Krishna's relationships with his devotees. Když ona Čakravartiho král Nega si uvědomuje, že Krishna má se svými oddanými vztahy. He has a relationship with Arjuna in friendship, Má vztah k Arjunovi jako přítel, also with Buddha. a taky s Udhavou. That and he has a relation, but Krishna also for Uddhav, he sees him as his counselor. Krishna taky ve vztahu k Udhavovi, on ho spatřuje jako svého rádce. Another relationship. Je zase další vztah. Of course, you have his relationship with Nanda Maharaj, Mother Yasoda. Potom má vztah s Nandou Maharážem, Matkou Ješodou. Again, another relationship. Zase v jiném vztahu. That is relationship with Balaram. To má vztah s Balaramem. Balaram is, it's a mixture with friendship and paternal. Vztah s Balaramem je taková směs vztahu přátelství a rodičovství. All these bhavas, these relationships are within Krishna, he says. Tu bhávy vztahy jsou v Krishnovi, on říká. And he first mentions Brahmane, the relationship with the Brahmins, which is in Santabhav or Santara. A nejdřív tady zmiňuje slovo Brahmane, to znamená jeho vztah k Brahmanům, který je neutrální vztahu Shanta. That, so he is the object of Sakyabhav, and he gives constant bliss to devotees like Arjuna. Potom je další vztah Sakya, to znamená, že on dává radost oddaným, jako je Arjuna. And here you have this, in the purport, you have this analysis of the word Krishna. V tom výkladu je Krishna, yeah. je popsán ten původ slova Krishna. That Krish means the all attractive. Krish znamená všepřitažlivý. That, and when na is added, it becomes, then Krishna becomes the absolute truth. It said. A když se k tomu přidá na, Krishna to označuje absolutní pravdu. But Srila Vishwanath Chakrabarti Thakur says, Krish means earth, existence. Ale Vishwanath Chakrabarti říká, Krish znamená země, nebo existence. And na means bliss. A na znamená blaženost. It's an existence of bliss. Že on je existence blaženosti. Krishna is always in bliss. Krishna je neustále blažený. Always. Pořád. That our mood may go up and down. Krishna is always in bliss. Is always enjoying. Naše nálady můžou jít nahoru nebo dolů, ale Krishna je neustále blažený a pořád si užívá. Always ananta bliss. Pořád je ananta, blažený.
And we are supposed also to be in that consciousness, that pure Krishna consciousness of bliss. A my taky máme být v tomto vědomí, to je vědomí Krišny, to je vědomí blaženosti. So is the object of Vatsalya Bhav or Vasudev. Dále je objektem Vatsalya bhávy pro Vasudev. Is the object of Madhurya Bhav of that for Rukmini, To je objektem Madhurya bhávy pro Rukmini, the first queen of Dwarka. These are the comments of Vishwanath Chakravarti Thakur. první královnu Dváraky. Tak to je komentář Vishwanath Chakravarti. No, Jiva Goswami. Jiva Goswami říká, These commentaries are similar, of course, because it speaks about the same Sanskrit words. komentáře jsou podobné a mluví o těch stejných sanskritských slovech, But very subtle difference. ale jsou tam velice jemné rozdíly. But let's see, Sanatana Goswami. Sanatana Goswami He says, I offer respects to you. říká, vzdávám ti úctu, You are the source of everything, ty jsi zdrojem všeho, but without change. ale jsi neměnný, Since you have unlimited powers of Maya, protože máš neomezenou energii máš, you are the shelter of all beings, ty útočištěm všech bytostí, the material source of everything. jsi hmotným zdrojem všeho. You have an eternal form of bliss. Máš věčnou podobu blaženosti. You give the results of all actions. Udílíš výsledky všech činů. So I can go only by being inspired by you. Já můžu pokračovat jenom díky tomu, že jsem inspirován tebou. What can I do with my own powers? Já můžu dělat se svými vlastními silami. So showing how Krishna is inspired of all beings, he describes his powers. On tady ukazuje, že Krishna je zdrojem všech inspirace všech bytostí a veškeré síly. You cause everyone's actions, since you are spread internally and externally, Brahmani. Ty způsobuješ, umožňuješ činnosti všech, protože jsi expandován vnitřně i vnějšně, brahmané. So he causes everyone's actions here in the material world, On způsobuje činnosti všech v tomto světě. internally and externally. Vnitřně a vnějšně. But the jivas move by their own will. Živy se pohybují jsou tím vlastním vůlí. So that looks contradictory, Tak teď tohle vypadá jako protiklad, but it's not. ale není. And that because the soul desires and moves by his own will in this material world. Protože duše touží a pohybuje se svou touhou v tomhle světě. But what happens after desiring, that material nature functions, and that's Krishna's part. Ale co se děje poté, když my zatoužíme, tak to už potom jsou všechno funkce materiální přírody a to je vlastně Krishnova úloha. So we desire, My toužíme and Krishna, he moves the material energy according to our desire and what we deserve. a Krishna potom pohybuje materiální energii podle toho, co jsme si přáli a co si zasloužíme. So this is very high philosophy, To je velice vysoká filozofie. and that this is Sanatana Goswami's analysis
Tak to jsou ty analogie, se na tom doslání. You are the cause of all things from Brahma to plants. Jsi příčinou všech věcí od Brahmy až k rostlinám. You appeared in the house of Vasudev to give prema of your lotus feet. Zjevil jsi se v domě Vasudevy, abys udělal prému tvým lotusovým nohám. And Krishna appears to allow so that we can learn to love him. Ten se zjevuje, aby nám dovolil pomilovat. So you have infinite Shaktis. A ty máš neomezenou energii. You are the protector of Bhakti Yoga, Jsi uchráncem bhakti yogi. the method of producing bhav. Metody, která může vytvořit bhávu. So devotional service, in other words, is the method to develop our relationship with Krishna in a certain relationship. Jinými slovy, oddaná služba je metoda, kterou můžeme rozvinout svůj lásku, obnovit svůj lásku k Krishnovi v nějakém vztahu. You reveal confidential powers. Ty vyjevuješ důvěrné síly. I offer my respects. Dávám ti své poklony. I'm not able to remain in this place on the occasion. Nemůžu na tomto místě zůstávat této příležitosti. So this is Sanatana Goswami. Tak to byl komentář Sanatana Goswami. So the essence of it is that Krishna does everything by his energies and he remains unchanged. Shrnutí toho všeho je, že Krishna vykonává všechno svými energiemi a zůstává neměnný. But we are similar to Krishna A my jsme Krishnovi podobní. in quality, not in quantity. V kvalitě, ne v kvantitě. That it means Krishna is always in bliss. To znamená, že Krishna je vždycky blažený We should always be in bliss. a my bychom taky měli být blažení. That Krishna is not affected by anything in this world because everything goes to his energy. Krishna není ovlivněn ničím v tomto světě, protože všechno dělají jeho energie. And we are spirit souls, we should also learn not to be affected of anything in this world. A my jako duše bychom se měli taky naučit, jak nebýt ovlivněný ničím v tomto světě. And that starts with tolerating. To začíná snášenlivostí. Tolerating happiness and distress. Tolerujeme štěstí a utrpení. Tolerating the duality of this world. Tolerujeme duality tohohle světa. And then surely when we tolerate, we become detached. A když takhle tolerujeme, tak se postupně staneme odpoutaní. We become detached by hearing about Krishna. Taky budeme odpoutaní díky naslouchání o Krishnovi. We realize I have nothing to do with this world. Uvědomíme si, že já nemám nic společného s tímhle světem. I'm here only for a moment. Jsem tady jen na chvíli. So I should not be attached to anything Neměl, than the service of Krishna. proto bych neměl být připoutaný k ničemu, kromě služby Krishnovi. So like Krishna is not attached, we should also not be attached to anything. Podobně jako Krishna není připoutaný, my bychom taky neměli být připoutaný. So in these pastimes, what we learn is, we learn first about the Brahmins, not offending Brahmins. Takže z této zábavy se učíme hlavně to, že nemáme urazit Brahmany. It's in the Ramayana after Lord Ram has got victory over Ravan. V Ramayaně, poté, kdy pán Ramachandra zvítězil nad Rávanou, When he was back in Ayodhya, he had a great sacrifice. tak se vrátil do Aodhy a vykonal velkou oběť. And he offered the entire world as a possession to the Brahmins.
té oběti vlastně nabídnul nebo daroval celý svět Brahmanům. But then the Brahmins said, what can we do with this? Ale Brahmani řekli potom, no ale co s tím budeme dělat? We are not Kshatriyas, we cannot do it. My nejsme kšatrijové, my tomu nemůžeme vládnout. So we give it back to you. Tak my ti to vracíme zpátky. But this is Krishna. He wants us, he gives a lot of respect to the Brahmins. Tohle je Krishna, on sám dává obrovskou úctu Brahman. And go Brahmaniritan Sajaratitai Krishnai Govinya Namo Namo. The Brahmins and the cows are very dear to Krishna. Namo Brahmane Deva jako Brahmane, krávy a Brahmanové jsou velice drazí Krishnovi. And after, we will see after the Nriga is gone to heaven, Krishna will start instructing or explain the purport of the pastime to all the young people in the other dynasty. No, vidíme, že až král Nriga odejde na nebeské planety, tak pán Krishna začne vysvětlovat význam této zábavy všem těm mladíkům z Jadovské dynastie. So that means here it's clear Kniga says these words Ananta Saktaye is everything that exists in this material world. It is your Sakti, it's your potency, your energy. Tady král Nriga říká Ananta Shakta je všechno, co existuje v tomhle světě, je tvoje energie. So Krishna then, that brings up the point of what is ownership in this world. To nás přivádí k tomu bodu, že co je to vlastnictví v tomhle světě. We are speaking here about the possessions of the Brahmins. Tady mluvíme o majetku Brahmanů. But yes, this ownership this concept of ownership is very important in the Persian sect. To pojetí vlastnictví, vlastnění něčeho je u dané sobě velice důležité. What is our attitude toward all these energies of Krishna? Jaký je náš postoj k těmto všem Krishnovým energiím? First is Krishna's position. Nejdříve, jaká je Krishnova pozice. When Krishna was teaching Rukmini, he said, why did you marry me? Když Krishna škádl Rukmini, tak řekl, proč jsi mě vzal? I don't have anything. Já nic nemám. Everything belongs to King Ugrasena. Všechno patří králi Ugrasenovi. That's I'm a pauper. Já jsem žebrák. Later Rukmini replies, Ale později Rukmini odpovídá. She said, yes, you can't possess anything. Ona říká, ano, ty nemůžeš nic vlastnit. She said to Krishna, you can't possess anything because you are everything. Ona řekla Krišnovi, ty nemůžeš nic vlastnit, protože ty jsi vším. So if you are everything, how can you possess something? Když jsi vším, jak můžeš něco vlastnit? So that's Krishna's position. Tak toto je Krišnovo postavení. But what's our position? What do we possess? Ale jaké je naše postavení? Co my vlastníme? That is explained in Sri Isopanishad. To vysvětluje Sri Isopanishad. Nata. Esa vasyamidam sarvam siyatkin sharatyam charatina tyaktina buddhita margita kasya svidhanam. So everything animate and inanimate. Všechno pohyblivé i nepohyblivé v tom světě. Within that exists within the universe is owned by the Lord. Všechno, co existuje v tomto vesmíru, vlastní nejvyšší pán. And one should accept only those things
Ale člověk by měl přijímat pouze ty věci, necessary for himself, které jsou pro něj nezbytné, which has been set aside as his quota. které mu byly přiděleny jako jeho podíl. That and one should not accept other things, knowing well to whom they belong. A člověk by neměl přijímat jiné věci, věda dobře, komu patří. So that's interesting. To je zajímavé. That what is ours, what's not ours. Co je naše a co naše není. So Srila Prabhupada explains that in the purport of this verse. A ve výkladu k tomuto verši šel Prabhupada to vysvětlit. That yes, it's like a cow gives milk, Jako kráva dává mléko, but it gives more milk than necessary just to give to feed the calves. ale ona dává více mléka, než je potřeba k tomu, aby se napila telátka. Therefore, a part of the quota is for humans. Proto část toho mléka je určena pro lidi. That so that Isavasya principle is meant to so that we can live in harmony with nature. Tento princip Išávácia je určen k tomu, abychom mohli žít v harmonii s přírodou. If you take more than you need, Když si budeš brát víc, než potřebuješ, you encroach of the quota of others, tak si bereš vlastně příděl jiných. and there will be imbalance. Pak to bude nerovnováha. So what's the problem in this world? Jaký je problém v tomhle světě? Everyone tries to exploit the same resources, My se snaží vykořisťovat stejné zdroje. and that gives competition. A proto vzniká soutěživost. And so much fight A tolik bojů. that people think this is my country, A lidi si myslí, to je moje země. that and other people may say, oh no, this is my country. A jiní řeknou, ne, to je naše země. We are going to fight. A teď budeme bojovat. That's the cause of all problems. To je příčinou všech problémů. That understanding everything belongs to Krishna. Máme pochopit, že všechno patří Krišnovi. There is not such a thing as my country. Neexistuje nic jako moje země. That it's difficult to understand for people in this world. Lidi v tomhle světě tohle těžko chápou. You have a house. Máte dům, Look at all the materials used to build that house. podívejte se na všechny ty materiály, z kterých ten dům je postaven. Where do these materials come from? Odkud pochází ty materiály? Coming from the earth? Pochází to ze země. Did you create the earth? No, Vytvořili jste zemi? Ne. it's not yours. Není to tedy vaše. That, but we have a quota, like everything belongs to Krishna, but we have the right to use a quota. Všechno patří Krišnovi, ale my máme právo použít určitý příděl. So one can say, what's my quota? Někdo se zeptá, no tak jaký je můj příděl? Everyone has a different quota. Každý má ten příděl jiný. When Draupadi was cooking for the Pandavas, Když Draupadi vařila pro Pándovce, everything she cooked after offering, she put in half. tak po obětování to jídlo rozdělila na půl. Half would go to Bhima, Půlku dali Bímovi and the other half was divided in
sections. A tu druhou půlku rozdělili na části. So by nature we have a different quota. Takže přirozeně máme různé příděly. The quota of an elephant is big. Příděl slona je velký. The devotee said to Prabhupada, Prabhupada, there are ants on the sweets. Nějaký odaný řekl Prabhupádu, tady na sladkostech máme mravence. Prabhupada replied, oh, they won't eat much. A Prabhupáda řekl, to nevadí, oni toho moc nesmí. So their quota is Tak jejich příděl je malý. so we have different quotas. Takže máme různé příděly. But important is in these quotas is okay, I need it, but still it belongs to Krishna. Ale důležité je, aby se pochopili v pořádku, tak já tohle potřebuju, ale stejně to patří Krišnovi. So therefore there must be a recognition that it belongs to Krishna, to God. Proto my musíme rozpoznat, že to patří Krišnovi Bohu. And I remember in the family we were Christians, and before eating we were praying to God, please, thank you for giving our daily bread, this food. We are praying to God to thank Him. Já jsem vyrůstal v křesťanské rodině a vždycky před jídlem jsme se modlili, nebo pronášeli tu modlitbu, děkujeme Bohu, děkujeme ti, že nám dáváš toto jídlo. So that's a form of recognition, it belongs to God. Tady se rozpoznáváme, uznáváme, že to patří Bohu. But Krishna says, yeah. Čechnachta kámnojatra dokyan kamavanna Chakhasista sinusanta munchanse savakilvishai. Unless you offer your food to me, you are a stainer, you are a thief. Krishna říká v Gítě, že pokud neobětuješ to jídlo mě, tak jsi zloděj, sténa. So by that one must recognize, yes, it belongs to Krishna. My musíme uznat, že ano, to patří Krišnovi. And then we will live in harmony with nature. Potom budeme žít v harmonii s přírodou. If you try to exploit nature, then disharmony comes. A pokud se budete pokoušet vykořisťovat přírodu, tak vznikne disharmonie. More than 50% of the world's wealth is in hand of 360 people. Víc než 50% bohatství světa je v rukou 360 lidí. That's imbalance Tak to je nerovnováha and causes so many problems. a způsobuje tolik problémů. Shortage of food and this and that. Nedostatek jídla a další věci. And all these wars that going on. Všechny války, které jsou tady. This is my land, this is and that. You get out. Toto je naše země, vypadněte. We will use the nuclear bomb if you don't get out. A když nevypadnete, tak na vás hodíme atomovou bombu. It causes so much problems. Tak to způsobuje tolik problémů. Because they are thieves. Protože oni jsou zloději. They don't recognize God as the primary proprietor. Oni neuznávají Boha jako původního majitele. The Ananta Sakta, everything. And Sarvabhava, everything is coming from Krishna. And everything is his energy. Všechno vychází z Krišny a všechno je jeho energie. And so King Riha realizes that. Král Riga si to uvědomuje. And he leaves for the heavens now. A poté odchází na nebeské planety. Yeah, of course, we didn't go in detail in all these purports. It would be much too deep philosophical.
jsme nešli do detailů v těch výkladech, bylo moc But we can podrobné. only glorify our previous acharyas like Sanatana Goswami, Jiva Goswami, to make such nice comments, to write such nice comments. My můžeme pouze opěvovat tyto áčáry, Jivu Goswami, Sanatana Goswami, že napsali tak úžasné komentáře. I don't think at the time the Prabhupada's disciples wrote his commentaries that all the commentaries were already translated, but now we have them. Myslím, že v době, kdy Prabhupádovi žáci komentovali tyto verše, takže ještě neměli k dispozici přeložené všechny ty komentáře áčárů. So My je teď můžeme číst. any comments, questions? Nějaké komentáře nebo otázky? Yes, please. Že vlastně mezi oddanými tak můžeme vnímat jako velký rozdíl, když to oddaní, kteří jsou pro mě jednoduše za něco odříkali, a pak jsou oddaní, kteří jsou koupení bohatými podmínkami. Jak to jako vnímat? Regarding the quota, which is allotted to us, so we see that some devotees live very simply and they are very renounced. Some devotees have a lot of possessions, stuff like that. So, how to perceive this? Yeah. So we get a certain quota also according to our past activities. My dostáváme ten příděl podle našich minulých činů. That, but usually a devotee, he only gets what he needs. Většinou oddaný dostává pouze to, co potřebuje. And that's important. Live simple. To je důležité, žít jednoduše. Otherwise, one becomes complicated, implicated in all these material things. Jinak se člověk zaplete do všech těch materiálních věcí. So it's true that we have different quotas. Tak zajisté, my máme ty příděly různé. And we have to use them according to our ability we have to use them in Krishna's service. A my ten příděl musíme zaměstnat podle našich schopností Krišnové službě. A devotee never thinks that this is mine. Oddaný si nikdy nemyslí, to je moje. He thinks this is under my care. Myslí si, to je v mé péči. It's my duty to use everything Krishna gives me in his service. A je mojí povinností používat všechno, co mi Krišna dá pro jeho službu. So we have different situations. My máme různé situace. The best situation is when you are poor. A nejlepší situace je, když jste chudí. Then there's no unnecessary attachment to material things. Pak nemáte žádnou zbytečnou připoutanost k hmotným věcem. A devotee can live very simple. Udání může žít velice jednoduše. We need fresh air, fresh food, and clothes, and heating, and these things. Potřebujeme čerstvý vzduch, čerstvé jídlo, oblečení, teplo a tak dále. Otherwise, especially this modern technology becomes a very dangerous thing in a devotee's mind. Jinak speciálně ta moderní technologie se může stát velice nebezpečnou věcí v životě oddaném. Don't scroll on the internet. Don't. Scroll on the internet. Nesurfujte na internetu.
that don't read the internet news. Nečtěte internetové zprávy, It will only disturb him. pouze vás to bude rozrušovat. That a friend of me told that he met a lady and she said she was always happy. Jeden učitel mi řekl, že potkal nějakou paní a ona mu řekla, že byla vždycky šťastná. Someone asked her, "Why are you happy?" Někdo se jí zeptal, proč jste šťastná. She said, "I didn't read any news for the last 10 years." A ona řekla, no, protože jsem posledních 10 let nečetla žádné zprávy. It's just disturbing. To jsou jenom rozruchy. The world has become so demoniac. Celý svět se stal tak démonský. And you read all the demoniac things. A vy čtete všechny ty démonské zprávy. And you feel insecure just after reading that. A když si to všechno přečtete, tak se cítíte jako nebezpečí. So therefore the devotee, he doesn't have a television and all these things. Proto Dany nemá televizi a všechny ty věci. Just Prabhupada's books. Prabhupádovy knihy. And we have the best food, prasadam. Máme taky nejlepší jídlo, prasadam. And there was this, Prabhupada tells us about his school teacher in Krishnanagar. Prabhupáda vyprávěl o svém učiteli z Krishna Nagaru, učiteli ve škole. And he was very poor. On byl velice chudý. And a rich man came and said, I want to give you some wealth. Jako jeho učitel, to byl nějaký učitel. A přišel za ním nějaký boháč a řekl, já ti chci dát nějaké bohatství. And the man said, I don't need anything from you. Ten člověk řekl, já od vás nic nepotřebuju. I've some rice Já mám nějakou rýži, that my students bring. kterou mi darovali moji žáci. And I have a tamarind tree. A tady roste tamarindový strom. And I take some leaves for it. A já z toho otrhám And nějaké I cook listy. it to go together with the rice. A ty listy uvařím s tou rýží. And I'm fine. A jsem v pohodě. You didn't need. Because once you get wealth from someone, then you become attracted to it. And so, you become implicated in the whole thing. Když dostanete od někoho nějaké bohatství, tak to budete vytahování a vypoutání, můžete se zaplést. That okay. I see. I'm just coming from America, Já teď jsem přijel právě z Ameriky. and we were driving from Alachua to Orlando Tam jsme jeli z Alachua do Orlanda on the highway. na dálnici. We have these big trucks there. Tam jsou všechny ty obrovské nákladáky. You're sitting in this car, and then this big truck passed. A vy sedíte v tom malinkém autě a tam projíždí ty obrovské tyráky. Every moment you can be finished. Prakticky každou sekundu může být konec. So dangerous. To je tak nebezpečné. Yeah. And if they need to go to the doctor or to the grocery store, you have to drive 20-30 kilometers. Když potřebuji třeba k doktorovi nebo něco koupit, nějaký potraviny, tak musíte 20-30 kilometrů někam. Life is so complicated Život tam je tak komplikovaný. that live a simple life, Žijte jednoduše, just what we need. jenom co potřebujete. And instead of feeling envious for someone who has more, A místo toho, abyste záviděli někomu, kdo má víc, we should feel compassion, bychom k tomu člověku měli cítit soucit, because they are much more entangled. protože ty osoby jsou mnohem více zapletené. So King Nriga is going to the heavenly planet. Nriga jde na nebeské planety. Usually it's a place of forgetfulness of Krishna. That's what it is. Většinou tam se zapomíná na Krišnu. The devotee does not want to go there. Tak proto odaný tam nechce jít.
So yeah, does that help? Okay. Good. Thank you very much. Chandra Shiman Bharat from Jai.